Zmiňovali jsme Jana Bořila, ten začal teď nastupovat pravidelně v základu, po 2 letech skoro. A je vidět, že při obrovské chuti má energii a je to vidět i na tréninku, protože je schopen dávat i takovéhle góly. Podívejte se na to a spousta fanoušků žasla, kde se to v něm vzalo. To je prostě gól roku, jo, který sice dáš na tréninku, ale dobrý, ne, Petře? Nádherná, je vidět, že je v pohodě, já to z něho cítím taky z těch rozhovorů. Zdá se mi prostě jako v pohodě a když jsi jako v pohodě celkově i ten osobní život, bohužel někdy nás trápí o ty koc naše, nebo děti, a nebo pes a kůň, třeba co mám já, ještě teď včera mě kousl kůň, jo, do ruky, potvora jedna a... Tebe kousl kůň? Kůň, jo, on si tak se mnou hraje, jo, on jak nemá mrkev, tak mě kousne. Ale u toho Bořila je prostě vidět, že je fakt v pohodě, takže si myslím, že pak to vypadá i na tréninku, ale je dobrý, že ty, když jsi v pohodě, tak to neznamená, že bys neměl umět ještě ovlivnit ten mančaft, takže je důležité, abys to taky přenesl na ostatní. Líbí se vám tahle ukázka z Tiki Taka? Pusťte si další na kanále O2 TV Sport.